Tak studenti, dobrý den, já vás zdravím a doufám, že se máte dobře, že se vám daří plnit všechny úkoly a že hlavně se vám vyhnuly všechny potíže nebo řekněme zdravotní trable, které v současné chvíli nás provází. A my se vrátíme po dlouhé době zase trošičku zpátky do výuky, podíváme se na náš milovaný Python. A vy jste měli si zpracovat studijní materiály, to znamená najít si 2 weby nebo 2 stránky, které se věnují v češtině, které se věnují problematice Pythonu, především jeho výuce, a 2 stránky v angličtině, což nemělo být tak těžké. Myslím si, že to, že odevzdala pouze třetina z vás, tak je spíš tím, že jste buď to na to zapomněli, nebo jste na to neměli čas, nebo zkrátka byl nějaký jiný důvod, o kterém samozřejmě já nevím, protože mi zatím nikdo nenapsal, že by úkol nemohl splnit, nebo nějaké další důvody, takže předpokládám, že dané cvičení doplníte nebo daný úkol splníte. My se dneska podíváme na to, jakým způsobem v Pythonu pracovat, a proto, abychom mohli něco programovat, nějakým způsobem psát nějaký kód, tak musíme Python nejdříve mít nainstalovaný a musíme mít nainstalované nějaké prostředí, v kterém budeme v tom daném jazyce psát. Ze školy víte, že ideální prostředí v poměru, řekněme, cena-výkon, protože Visual Studio Code je zadarmo a integruje hlavně celou řadu jazyků, které podporuje v rámci psaní syntaxe a v rámci toho IDE režimu, to znamená zvýraznění syntaxe a doplňování toho kódu, tak jak vidíte tady. To znamená funkce, metody, knihovny, které tam máte, můžete přímo psát a v podstatě máte tam tu kontextovou nápovědu. Čili bylo by dobré si stáhnout, ten Visual Studio Code vypadá tady takto, s ním už jsme se seznámili ve škole, takže o té instalaci není zas potřeba tolik mluvit. A my se dneska podíváme na to, jakým způsobem tam dostat integraci Pythonu a jak tam napsat nějaký svůj první kód, respektive jak v Pythonu napsat svůj první kód v rámci toho terminálového řešení. Tak pojďme se nejprve podívat na to, kde Python vzít. Obecně stránka python.org, kde stáhnete nejaktuálnější verzi, což je release 3.8.2. V rámci používání tak máte k dispozici buď to verzi 3 jako vývojovou větev, anebo můžete ještě, kdybyste třeba zapátrali, tak najít programy, které jsou v té nižší vývojové větvi, což je verze Python 2. Ale v aktuální chvíli nebo v současné době tak je nejpoužívanější ta větev Python 3x, řekněme, a nejaktuálnější teda verze Python 3.8.2, kterou běžně stáhnete. Pro Windows je to tedy 32-bitová aplikace. Když ji proklikáte, já už to tady mám nainstalované, abych to nemusel znova stahovat, ale víte, že to má 25 MB, takže vám to nezatíží ani nějaký váš, řekněme, datový limit, pokud by nějaký byl. A já si to takhle otevřu a klasicky já tady dám teda opravit. Víte, že ta instalace je velmi rychlá a je to teda instalace programu Python nebo toho programovacího jazyka. Poté, co vy to nainstalujete, můžete už v Pythonu jako takovém programovat, ale potřebujete mít tedy nějaký software, kde to psát, protože Python jako takový je jazyk interpretovaný, čili potřebujete mít ten interpret tak, aby jste mohli vypublikovat daný program nebo ten kód, který tam napíšete. Tak po té instalaci tak se přepneme do Visual Studio Code. Počkáme, až nám to tady dojede. Tak, můžeme už se tam přepnout. Ono by to nemělo vadit, jelikož já už to mám nainstalované. A pokud nám to tady vyhodí nějakou hlášku, tak se na to následně podíváme. A co je důležitá věc? Důležitá věc ve Visual Studio Code je to, že my tady budeme potřebovat připojit extensions neboli rozšíření v rámci
toho Pythonu. Na to si možná vzpomínáte ve škole, kdy jsme instalovali to dané rozšíření, takže tohle bylo úplně stejné. Takže já si tady na to kliknu a napíšu tady Python a mám tady hned to první, což je právě rozšíření, které podporuje interpretaci toho Pythonu jako jazyka. Víte, že tady máte i nějaké návody k tomu, jak to nainstalovat, jak to celé pracuje, jaké jsou tam klávesové zkratky a podobně. Takže tady jenom dám, vy tady máte install, já tady mám už uninstall a disable, takže vy tam normálně dáte install a klasicky se to rozšíření nainstaluje. Tak, podíváme se, jestli už to doběhlo. Ano, všechno bylo v pořádku, takže dáme close. A v tuhle chvíli, jak otestovat, že Python běží, tak je to tak, že já si spustím terminál, new terminal v tuhle chvíli. A víte, že já už tady mám ten terminál, ty terminály 2, ale to vůbec nevadí. A je tady slovíčko PowerShell, což je v podstatě příkazový interpret Microsoft Windows. A je to něco podobného, nebo respektive úplně stejné, jako kdybych napsal ve Windows PowerShell, tak víte, že to vypadá stejně, akorát se liší ta barva. Obecně se dá říct, že to je jakýsi příkazový řádek. Stejně jako znáte command lineu neboli příkazový řádek, tak je to pro náš případ je to téměř totéž. PowerShell je v podstatě vyšší úroveň příkazového řádku, která podporuje spoustu dalších příkazů, především pro správu toho systému, pro práci v síti a podobně, ale tím se my teď nemusíme zaobírat. Tohle to tedy já zavřu. A tohle je tady ten příkazový řádek. My se pak postupně naučíme asi 3 nebo 4 příkazy, tak abychom mohli v tom příkazovém řádku trošičku aspoň se vyznat nebo nějak manipulovat, ale v první chvíli já potřebuji zjistit, jestli je tam nainstalovaný Python. A to udělám tak, že tady napíšu slovíčko py nebo písmenka py, což je zkratka toho jazyka Python a zároveň je to přípona souborů jazyka Python. Čili tak, jak jsme měli v jazyce HTML příponu HTML, nebo třeba CSS v rámci kaskádových stylů, nebo JS v rámci JavaScriptu, tak pokud uložíme soubory do Pythonu, budou mít příponu PI. A v tuhle chvíli já si spustím Python a tady vidíte, že je spuštěná verze Pythonu 3.8.2, což je ta verze, kterou já jsem instaloval z toho webu, a jsou tam takovéhle ty 3 závorky. Víte, že se to liší od toho příkazového řádku tady, a to je z toho důvodu, že v tuhle chvíli já už jsem v tom pythonovském interpretu a mohu tam psát pythonovské příkazy. Těmi se teď úplně nebudeme zabývat. Jeden ten pythonovský příkaz budete mít i součástí samostatného úkolu, ale já když bych se napsal třeba 3+3, tam nemusím řešit žádné další specifikace, funkce a podobně, a dám Enter, tak vidíte, že Python mi to automaticky spočítá. Čili tady mám příkaz v Pythonu a tady už je jeho výsledek. A v podstatě to je celá anabáze vašeho úkolu. A já když bych vám ho představil, čili najdete ho zase klasicky v našem Moodle kurzu a je tady úkol, který se jmenuje instalace Python, tak vaším úkolem bude stáhnout si Python, nainstalovat jej, stáhnout si Visual Studio Code a doinstalovat tam to rozšíření, integrovat to rozšíření, to jsme se teď ukázali, a vaším úkolem bude odevzdat screenshot toho prostředí Visual Studio Code s tím spuštěným terminálem, ale aby to nebylo tak jednoduché, tak máte tady obrázek, který by vám měl trochu pomoci v tom, jak to bude vypadat. A já když ho otevřu, tak tohle z toho byste měli odevzdat v ideálním případě. Tady já jsem schválně trošičku začáral příkaz v Pythonu, kterým tohle to vypíšete. Jo, čili stejně jak já jsem tam psal 3+3, tak vy to napíšete ahoj, já jsem ten a ten, František Vomáčka třeba, akorát s tím způsobem, že vy to musíte tam už použít pythonovskou funkci pro výpis textu. A vzhledem k tomu, že vaším domácím úkolem minulým
bylo podívat se na výukové materiály, které jsou v češtině nebo v angličtině. Tak tohle je otázka minuty na Google, případně v těch vašich materiálech, na které vás to nejspíš stejně odkáže, pokud budete správně pokládat dotazy. Takže tohle je váš úkol, odevzdáváte tedy jeden jediný soubor, kde v pozadí bude váš Moodle a bude tam spuštěný terminál s Pythonem. Pokud já bych chtěl tady zase zpátky se dostat do toho PowerShellu, tak tady nefunguje něco jako exit, ale pokud bych to chtěl ukončit, tak je tady klávesová zkratka Ctrl+Z a jsem zpátky v tom PowerShellu. Čili v tuhle chvíli by se dalo říct, že jste napsali svůj první program v Pythonu, byť jsme ho nějak neuložili, ale psali už jsme přímo v tom interpretu toho Pythonu, přímo v tom programu. Tak, budu se tedy těšit na vaše úkoly, máte na to cirka 14 dní a za 14 dní si povíme něco dál. Ještě bych rád upozornil, pokud byste něco nevěděli, tak samozřejmě můžete napsat i do našeho fóra, které je tady pro vás připravené. Zatím těch aktivních účastníků tam moc není. První příspěvek potvrdilo 5 lidí, tak doporučuji se tam podívat. Pokud vám nebylo něco jasného, tak pište přímo sem. Můžeme tam rozjet i nějakou diskuzi. Vyšel jsem vám vstříc v rámci vašeho hodnocení, to nebo respektive ankety, že byste raději video. V ideálním případě můžeme udělat i webinář, kde by byla i nějaká interakce. Minule se tam přihlásili 4 lidi, tak pokud by to bylo v nějakém větším počtu, tak určitě pak z toho webináře vznikne video, které vám bude sloužit úplně stejně jako tenhle tutoriál, akorát bude trošičku asi víc interaktivní a vy se budete moct ptát přímo v té dané hodině nebo v ten daný čas, kdy ta aktivita bude. Takže to je věc ohledně Teamsů, případně pište do e-mailu. Doporučuji v rámci Moodle, nevím, jestli už to tam máte nastavené, aby si každý z vás nastavil školní e-mail, což je s tou doménou ssemi, tady to funguje dobře, tady taky. Zbytek opravdu doporučuji, abyste si tam ten školní e-mail dali, protože tam chodí ty upozornění, kdy bude jaký webinář nebo jaké bude hodnocení vašeho, nebo jaké je hodnocení vašeho úkolu a podobně. Úkol samozřejmě bude klasicky i v bakaláři. To je všechno, mějte se pěkně a zase se virtuálně snad uvidíme. Mějte se, na viděnou.